Růst měst a velkých aglomerací obyvatelstva vyžaduje stále víc a více energie. Veškerý pohyb je přímo závislý na příjmu a výdaji energie, která je jedním ze základních projevů života. Okamžitá spotřeba energie u pračlověka se pohybovala na úrovni několika desítek wattů. Civilizační rozvoj lidstva vyžaduje mnohonásobnou spotřebu energie, vyjadřitelnou už v kilowatech. Současná skladba energetické spotřeby moderního člověka je tvořena několika základními oblastmi lidské aktivity. Spotřeba energie je určitým měřítkem dosahované životní úrovně. Dokonce se dá říci, že množství vyrobené energie ovlivňuje i předpokládanou délku života člověka v okamžiku narození. Strmá demografická křivka ukazuje růst obyvatelstva, které v roce 2100 by mělo dosáhnout 16 až 20 miliard. Tuto křivku musí sledovat v přímé závislosti i výroba a spotřeba energie. Světové zásoby fosilních paliv na výrobu energie budou vyčerpány do 120 let. Zásoby pro výrobu energie štěpením v reaktorech vystačí přibližně na 150 let. V rychlých reaktorech na 300 až 500 let. U výroby energie slučováním reakce deuterium-tritium předpokládané zásoby vystačí na 8000 let. U reakce deuterium-deuterium jsou předpokládané zásoby 9 miliard let. A jestliže slunce bude vyzařovat svoji energii 10 miliard let, je tato energetická zásoba dostatečná pro život naší planety. Množství využitelné energie, skryté v jedné tabletě uranu, které jsme schopni získat v dnešních jaderných elektrárnách, odpovídá mnohonásobnému množství ropy, uhlí, dřeva nebo zemního plynu. Technické využití energie v uranu představuje složitý proces shrnutý v palivovém cyklu. Tento cyklus se realizuje v první fázi programem lehkovodních reaktorů. V budoucnu bude uzavřen vysokoteplotními reaktory. A v mezidobí využitím rychlých reaktorů chlazených sodíkem. Čím rychleji budeme uvádět do provozu jaderné elektrárny, tím rychleji budeme řešit zásobování energií v dostatečné míře, zamezíme znečišťování ovzduší spalováním fosilních paliv a odlehčíme dopravě. Do konce století bude Československo získávat elektrickou energii z lehkovodních reaktorů, budovaných ve čtyřech lokalitách. Budoucnost jaderné energetiky je zabezpečována výzkumnými reaktory. Sovětský vědec akademik Kurčatov patřil mezi nejvýznamnější světové osobnosti v rozvoji atomové energetiky. V Sovětském svazu byla také uvedena do provozu první jaderná elektrárna na světě. Rozvoj jaderné energetiky pokračuje výstavbou mnoha velkých elektráren i hledáním nových cest v jaderné syntéze. O své zkušenosti se Sovětský svaz dělí se všemi členskými státy Rady vzájemné hospodářské pomoci,
jsou to periodické porady a sympozia na vysoké vědecko-technické bázi, jako je například zasedání sekce číslo 1 pro vědu a techniku RVHP. Jde o vrcholná jednání odborníků o aktuálních otázkách dalšího zaměření rozvoje jaderné energetiky. Výsledky těchto porad se promítají do rozpracovávání programů na československých výzkumných pracovištích. Výsledkem takové úzké spolupráce je například diagnostická palivová kazeta BVER 440, zkompletovaná a osazená čidly v koncernovém podniku Škoda Plzeň. V Ústavu jaderného výzkumu v Řeži u Prahy byl v polovině roku 1983 dán do provozu lehkovodní experimentální reaktor LR0. Na výrobě tohoto reaktoru se podíleli zejména pracovníci závodu energetického strojírenství Škoda Plzeň. Výrobou komponentů jaderných elektráren byly pověřeny tři československé koncernové podniky. Na tento úkol se po léta pečlivě připravovali i budováním nových provozů, které si vyžádaly velmi značné investiční náklady. Hlavním dodavatelem pro jadernou energetiku je závod energetického strojírenství koncernového podniku Škoda Plzeň. Pro potřeby výroby komponentů jaderných elektráren zde byla vybudována zejména reaktorová hala. Všechna pracoviště jsou vybavena nejmodernějším zařízením. Také v koncernu Vítkovice se připravovali na náročné úkoly několik let modernizací všech stávajících provozů tohoto největšího hutního a strojírenského závodu v Československu. Kromě toho byl vybudován rozsáhlý provoz pro výrobu komponentů jaderné energetiky, zejména parogenerátorů, kompenzátorů objemu, primárních potrubí a podobně. Třetím hlavním výrobcem je koncernový podnik Sigma, který je dodavatelem zejména armatur a speciálních zařízení. Také tento koncern rozšiřoval kapacity svých závodů a modernizoval jejich technologická zařízení. Pro rozvoj výroby zařízení jaderných elektráren muselo československé strojírenství zvládnout kvalitativně nové požadavky v mnoha oblastech, vyřešit rozsáhlé výzkumné a vývojové úkoly a připravit kádry vědecké i technické. Na materiály, které pracují v silném neutronovém toku, korozním prostředí a při vysokých tlacích a teplotách, jsou kladeny značné požadavky na jejich chemickou čistotu, mechanické vlastnosti a radiační stabilitu s ohledem na zajištění životnosti, spolehlivosti a bezpečnosti provozu. S pomocí špičkové laboratorní techniky jsou prováděny chemické a strukturační rozbory materiálů, při kterých se zkoumají a hodnotí jejich vlastnosti.
Jednou z unikátních zkoušek plnorozměrových vzorků nezbytných pro reaktorovou techniku jsou zkoušky lomové mechaniky na speciálním trhacím stroji o síle 80 MN. Výroba potrubí, armatur a čerpadel je provázena rozsáhlým výzkumným programem, přičemž se využívá moderní přístrojové techniky i experimentálních modelových technik. Perspektivní program rychlých reaktorů jsou na sodíkové smyčce výzkumného ústavu Sigma zkoušeny nové typy armatur v podmínkách blízkých provozním. První fází výroby jaderných zařízení je metalurgie materiálů. V závodě Hutě Škoda Plzeň bylo nutno vyvinout zcela nové technologické procesy, náročné nařízení i organizaci, aby byly splněny maximální požadavky na kvalitu speciálních ocelí, zejména pro pláště reaktorových nádob. Thank you.
Vysoká čistota materiálů je zajišťována odléváním ingotů do vakuovaného kesonu. K dosažení vakua se dospělo využitím mezipánve, která po zaplnění uzavírá vakuovaný prostor odlévaného ingotu. Také v koncernu Vítkovice byly vyvinuty nové technologie lití a zpracování nerez ocelí pro výrobu vnitřních částí reaktorů a kvalitních uhlíkatých ocelí pro výrobu parogenerátorů a kompenzátorů objemu. Pro tváření speciálních nerezových ocelí se využívají moderní válcovací linky. Pro výkovky a výlisky částí parogenerátorů využívají vítkovické železárny a strojírny mohutný kovací lis o síle 12 MN. Obdobné tvářecí operace pro výrobu dílů tlakové nádoby reaktoru se provádějí v koncernovém podniku Škoda.
Jednou z náročných operací je kování prstence aktivní zóny reaktoru. Konečné jakosti komponentů se dosahuje tepelným zpracováním, při kterém je nejnáročnější operací kalení dílů v olejové lázni. Speciální vysokolegované ocely vyrábí pro jadernou techniku ocelárna Poldi Kladno. Polotovary z Poldi Kladno používají na válcování a tažení trub v železárnách Chomutov. V železárnách Chomutov se uskutečnila náročná výstavba výrobní základny pro tzv. Trubkový program, sloužící pro jadernou energetiku řady zemí Rady vzájemné hospodářské pomoci. Československý jaderný energetický průmysl prokazuje schopnost vyrábět kvalitní zařízení pro tuzemské i zahraniční elektrárny. Československo se tak ve spolupráci se Sovětským svazem stává jedním z mála výrobců jaderných zařízení na světě, což dokumentuje tento první díl filmu o československém jaderném programu věnovaný oblasti výzkumu a metalurgie. Jaderné elektrárny Dukovany a Jaslovské Bohunice přispívají do energetické sítě Československé socialistické republiky 3500 MW.